Pane Kroll, já bych vás na začátku toho našeho rozhovoru rád poprosil, abyste řekl něco o sobě a odkud jste vůbec do Ořechova přišel, protože vy nejste úplně rodák z Ořechova, i když už jste kovaný Ořechovčák. Už to Moravák už přiznal moravskou národnost. Národnost, no. No, moje začátky jsou na Podkarpatské Rusy. Dovhe se to jmenuje, to je menší městečko, ale údajně, když jsme byli letos v loni na návštěvě po 72 letech, má tam být 8 tisíc obyvatel. Mně se to nezdálo, ale zřejmě ano. No, byl jsem velice zklamán. Po té návštěvě na té Podkarpatské Rusi jsem byl velice zklamán, protože jsem se narodil v 35. za první republiky. A to de facto bylo všechno. Práce byla pro lidi, hlavně v lesích. Můj otec byl slévač a měl skupinu lidí, kteří odborníci ve slévařině byli na slovo vzatí a jezdili i do České republiky, do Vítkovic na měsíc, na 3 neděle a podobně, zase se vrátili na Slovensko. Takže tam byl celkem, dá se říct, pořádek. Ulice sice byly hlíněny, ale tráva vysečená, na dvorcích byly kačených slepicek, zabíjalo se jedno, dvě prasata. Za první republiky prostě jsme neměli problém. Všechno to skončilo frontou. A to mě bylo 12, si pamatuju, jak dneska. Kolem nás už to trochu bouchalo a my jako kluci, bachři, hrdinové, do lesu, protože jsme houby byli jedný z mala, co jsme, jako tam bylo dost, tak jsme chodili na houby do lesu a stalo se nám to, že vylezli jsme na mítinu v lese, bylo nás tam ale 7 kluků a najednou kolem nás to začali, něco lítalo kolem nás do země. No, tak jsme se lekli a vraceli jsme se do dědiny a cestou lesem, uvozem jsme potkávali lidi, kteří se schovávali v lese před frontou, která přišla ve formě 5 kaťuší. Postavili, kaťuše postavili vedle sebe údajně a 5krát vystřelili a bylo po frontě. Jo, ale že kdo to stěl, jestli to byly pozůstatky, ale Němci měli spíš hodně práce s tím, aby za sebou likvidovali železniční trať. Aby je nemohli stíhat po trati, tak to likvidovali vyhýbky a přes most, podminovávali mosty a takové věci. No my jsme přijeli dolů a ptáme se, co se děje. A vy o tom nevíte? Rusové jsou tady. No tak nic nás nenapadlo, měli jsme hlad, šli jsme domů a namazali si chleba, bude sadlo, jestli si znáte ty díže takový, jo, na sádlo, to by sádelní, na ode uši, to jsme měli ještě svoje. Namazali chleba a šli jsme zpátky do lesu, no a tam jsme hledali rodiče, našli jsme je tam. A bylo po válce, tam bylo tím pádem, tam válka skončila, nastal prostě radost z toho, že Němci byli poraženi a mně bylo 12 roku, já jako takhle jsem o tom ještě neměl šajnu. To všechno přišlo až později, za pár let později, až se mě mozek trošku že nad tím začal pracovat, tak pak jsem si začal dělat i svůj úsudek. No,
tím, jak fronta potom odešla, Rusové zahnali je, ty Němce, od nás pryč, tak tím taky pozbírali kdejaký dobytek, protože oni potřebovali jíst, že pozbírali a už to tam nikdo dal zpátky nemohl dát dohromady. A tím to tvrdím, jak mě bylo 12 roku, tak stalo se i to, že jsme třeba 14 dní neměli chleba v baráku, kousek chleba nebyl. Brambory, a to jsme měli, jsme pole, že, tak ty brambory byly a kozu, a tak mlíko, brambory, mlíko, no co jiného. A to jako děcko to nechápe. Děcko to nechápe, protože ještě 2 roky předtím jsme byli s rodičema třeba taková hospoda, výletní hospoda, že to ještě se udělalo prvorepublikově, jako jo. Že v neděli se šlo sednout na limonádu, otcové si dali pivo a podobně, a toto konec a horšilo se to tak, že až přišla situace, a sice 47. rok. To vidím jak dneska, já jsem ministroval. Vzpomněl jsem si na vás. A chtělo se, musel jsem jít ven, tak jsem poprosil pana faráře, že musím ven. No prostě ulevit. A já jsem vyšel přes zakrestii, jsem vyjezel ven za roh a někdo na mě křičí. Otočím se a to byl zaměstnanec drah, českých těch drah tam. A to nebylo daleko od toho kostela. A on říká, vyřiď panu farářovi, že pro ty, co žádali o návrat do vlasti, takže přijel vlak s vagonama, těma hitlákama se tomu říkalo, jo. Zapomněl jsem říct, že přišel spis z České republiky, přišel takový prostě dokument všem, jo, kdo se chce vrátit zpátky do vlasti, tak aby to vyplnil a poslal to na ambasádu a tím pádem do Československa teďka. No, naši to automaticky vyplnili a mezi tím samozřejmě byli tam i tací, že chodili mezi lidma a provokovali, jdete na Sibíř a podobně. Že? A to vím, jak dneska maminka říkala, hůř než tady. Nemůže být ani na Sibíři. Tak tím pádem odsouhlasili prostě a většina, ne všichni, většina podepsali a v 47. roce to došlo, jak jsem říkal o tom zaměstnanci drah tam, jo, že se stěhujeme. To, já si pamatuju dneska, jak mě bylo 12, Kolas Gejza se jmenoval pan farář. Si pamatuju, to prostě to jsou věci, které utkví v paměti. A on měl takový rozlučkový s náma, jako já to mám od lidí, já jsem tak nad tím nepřemýšlel, taky zase jsem mokr nebyl. Ale potom vím, že dospělí říkali, že až jsme odjeli, takže ho zavřeli za ten takový ten rozlučkový. Prosím. A co, ano, a co je čeká, až tam zůstanou bez nás, bez lidí, kteří hlavně zaplnili ten kostel, jo. Protože tam byl pravoslavný, tam byl, a to je římskokatolický, že. A tak já nevím, ale to nevymýšlím si tohleto. Tak to bylo.
za 14 dní jsme naložili, každý dostal vagon, že naložili jsme si těch pár věcí. Z hodou okolností, než jsme odjeli sem, tak těsně před tím v sobotu jsme byli na svatbě rodina sestřenici před naším domem. 100 metrů, ten dům tam stojí. Byli jsme tam. A my jsme byli na svatbě a nás vykradli. My jsme takových 80-100 metrů za ní měli barák. A otec byl v lese, navíc měl takový ten bufet malý, cukrlata a takové věci. Tak jsme to měli doma schovaný v těch šuflatách. To zdůžím jak dneska. Jak jsem byl prcek, tak že v tom, a to se dalo zamčit, aby jsme my nemohli taky, že. Tak nás vykradli a tak jsme neměli zase nic. Tak otec jako vynikající cymbalista prodal cymbal. No a za to se koupilo, no mouka. Z té mouky, kterou jsme za to dostali, maminka upekla chleba, s tím jsme jeli sem. A na ten chleba, já skočím dopředu teď, na ten chleba se k nám v Novosedlicích, v Teplicích chodili dívat místní lidi. Až přišel estebák a mamince zakázali, že jinak živu zavřou. Ty lidi tomu nevěřili, že? A navíc zhoda okolností v té Teplici, to byly Novosedlice, Teplice 5. A tam byl pekař, který byl z Podkarpatské Rusy. Taky. Kdyby on tam nebyl, tak nám nestačil chleba, protože byl lístkový systém. A ten lístkový systém, my jsme měli chleba za 14 dní snězený, co to pro nás znamenalo, že? Tak vždycky nějaký chleba nám nechal, no, prostě bokem. Zaplatili jsme, že? Takže taková byla situace, no. Jelo se 14 dní tím vlakem, protože dali nás vždycky někde na slepou kolej, museli nechat projet vlaky. A místo určení jsme měli Roudnice nad Labem. Tak to přišlo z Československa, kam jako pojedeme. Jedni Roudnice nad Labem a jedni dvory u Karlových Varů. Cesta nám trvala 14 dní. Přesně 14.7. jsme přejížděli hranice. To vidím, jak dneska maminka klečela a modlila se ve vagóně. A děkovala Panu Bohu za to, že už jsme v Československu. My jsme to jako děcka, my jsme to tak nebrali, že jak to znáte to. Přijeli jsme do Roudnice nad Labem za tmy a tak jak se začalo rozednívat, tak samozřejmě byly tam továrny kolem těch nádraží, nějaké ty firmy. A zřejmě se to rychle rozkříklo, že jsme jedeme z Podkarpatské Rusy. A začali k vagonům, k nám vagonům docházet lidi s různýma maličkostma, rohlíky a jako sladkost a tak. No a i k našemu vagonu se blížily dvě ženy. Nám připadaly jak anděle. A měli ty bílé kabelky papírové a v tom sestře bylo 8,
Tři roky. Přes Čebli tři roky. A tam donesli rohlíky, v tom byly, a oplatky. A taková byla situace, že sestra nevěděla, jestli si s tím má rád, nebo co, jo. Že to je jídlo, protože nevěděla, co je to rohlík. V té době. Takže tam to bylo takový první něco nádherného pro nás. Jsme se najedli a kvalitní věci, že? No a tam ale potom úřady začaly jednat v té roudnici a zjistili, že pro nás nemají vůbec připravený domy, byty, nic. Takže pojedeme do Teplic v Čechách. Teplice byly hodně po Němcách, byly hodně volné byty, a i domy, firmy. Tak nás převezli ještě tu noc, nás převezli do Teplic. Tam nás v Teplicích jsme, zajímavý bylo, už věděli o tom, že tam jede skupina výborných slévačů. A ty slévači Klepš a Pešl, to byla firma židovská, která tam měla firmu. A tak ty měli, poslali svý zaměstnání, udělali ty prostě odborníky a hledali ty slévače. A hned nám dali i v té továrně ubytování. A takže nebyl problém s tím ubytováním, ale hodně věcí tam bylo po těch sudetských Němcech. Jo, obrázky, na půdě, to bylo věci a věci. Oni si toho moc vzít nemohli. Ale jak teď už vám neřeknu přesně, jestli jsme tam byli rok, dva roky, vím, že to sousedilo s fotbalovým stadionem Teplice, jo? A my ze střechy toho domu jsme se dívali, to byla taková, na fotbal, jo? Jak z tribuny. No, ale jak dlouho to trvalo, dlouho moc ne, že nám našli v Novosedlicích Teplice 5. To je tak, jak Modřice asi tak daleko od Brna, že? Tak nám našli domek a podkroví bylo prázdný, tak my jsme šli do toho podkroví, co pak my děcka, my jsme lehli a spali vždycky unavení, utahaní, ale problém byl s rodičema. Rodiče ty nebyli zvyklí na to, že na tom baráku byly ukotvený dráty od troleje. Šalina tam jezdila. Šalina tam a jezdila okolo. Ano. A to vždycky, jak já šalina ráno, brzy ráno, tak rodiče už byli starší, že tak je to zbudilo, že? Když my jsme si na to zvykli. A právě tam do toho baráku zůstal nám ještě jeden kus takového chleba, co jsme měli. A ta sousedka samozřejmě pod náma, ta řekla tet, se to rozneslo a začali chodit k nám. A teď se to prolátlo se to, že? Ale říká, matka říká, já nikoho nezvu. No, tak jí dali varování, že by mohla taky být zavřena. Jo? Tak žádný chleba ukazovat. No tak tam jsme potom ještě z toho domu dostali v první patře lepší byt, no tak lepší, o jeden pokoj víc, že? A pro mě začala škola. Já jsem šel hned až už do druhé Měšťanky. A na té Ukrajině, tam jste chodil do školy, tam se učil česky taky? Nebo? Slovensky. Maďarský, hodina denně maďarština, protože to je ten cíp, kde sousedili Maďaři, Slováci, Československo, Maďarsko, jo, a Podkarpatská Rus. Je.
A tak my jsme byli jedna třída na ulici, to se jmenuje Hurky. A na té ulici jsme bydleli všichni, tady většina lidí, a potom v městě za řekou. Ale tam chodili, to znamená první lavica, první třída, druhá třída, až dvou jsme třídy v jedné místnosti. No. Museli jsme si tam topit, vždycky někdo musel topit vzadu. Jo. Taková byla situace. No a byli dobří. Brácha byl jako výborný ve škole, on už byl starší, Karel byl nejstarší, ten měl 28. ročník. A ten těsně předtím, než přišli Rusové, utekl přes hranice ještě s dvoma do Maďarska. Tam se začal učit u hodináře, u soukromníka, u hodináře, hodinář a klenotník. No takže, já nevím. No a v těch Teplicích jsem chodil do školy, samozřejmě, že jsem to nezvládal. Protože ten pravopis český je skutečně, tam už jsme poslední po frontě, byla jenom ukrajinština, tam je měkký a pardon, a ch se nepoužíval. To si pamatuju. No takže tak jste to dva roky jsem dělal. Ještě dva roky, druhou, třetí, čtvrtou, tři roky. A v Somet, to byla firma, která vyráběla za války pod, to je Zeiss. Německý Zeiss tam vyráběl pro armádu dalekoměry. A naše armáda měla dalekoměry, který přibližovali 25krát a Němci to měli na 32krát. A tak já jsem se vyučil jako obráběč kovů, nástrojář, ale prošel jsem všechny profese i u těchto mikrometry, pasametry, jo, šupléry, posuní měřítka, že správně. I u této optiky, která se dodělávala z těch součástí, které tam zůstaly, byly. Že? No tak vyučil jsem se za dva roky a za rok na to přišla vojna. A tady to hlavně začalo. No. A stěhoval jste se na druhou stranu republiky skoro. Já a shodou okolností, že jsem byl u té optiky, tak mě automaticky zařadili protivzdušná obrana státu. Řečkovice na špici, tam jsme narukovali, tam si to byl inženýr, poručík Martínek. To byl víc odborník, jak voják. Takový Lidomil, takový opravdu chytrý borec, hned si mě vybral. A na Medlánky jsme zaměřovali se na Medlánky, tam jsme se zkoušeli, jak kdo kolik naměří vzdálenost určitý body. A podle toho on si vytřídil vojáky k tomu a k tomu aparátu. No a tam jsme byli rok a mezi tím už pro nás četa pracovní, to je PTP, pro nás budovali v Ořechově tady palebné postavení. A to mělo být jako ochrana Brna před. No. No takže ani ne, takže za půl roku mám dojem, jsme se nastěhovali a tu, to jsme v zimě a byli pod stanama. Hangáry velký, větší a pod stanama jsme spali, že ráno kolikrát na dece byla jenom matka. Jo.
No, a tak taky jsme si hráli na vojáky. Komický vždycky bylo na tom to, jak nás krmili. Možná, já nevím, jestli i na druhé straně to tak dělali, že třeba hlášení, nástup, bojový rozkaz. Američtí diverzanti nebo američtí, jo, napadli naši republiku z jihu, jsme nejbliž, musíme změnit palebné postavení, a tak my teď museli vzebrat veškerou bojovou techniku a na dálnici tady nepostavené dálnici v Želešici, tam jsme rozbíjeli. No, ale tak jako ten gaz, byli tam takoví, že jsme i tomu věřili. Skoro se dalo, tak měli to dobře, kam se hrabil Goebbels. No, tak tady jsem dosloužil, dva měsíce nám prodloužili. No a při té příležitosti jsme měli svaz mládeže, že? A při té příležitosti jsme navazovali kontakt s místními obyvateli. Rádi s děvčaty. Chodili jsme do Sokolovny. A v shodou okolnosti tam jsem poznal první stréca. To byl bratr potom mýho tchána, jo, Ludva. A on byl gymnasta, on mě dával zábrany. Byl dobrý. Tak tam kvůli děvčatům, logicky, že? No, nevypadalo to nijak růžově, no, ale nakonec přeci jenom jsem vydržel. A oni to nevydrželi, rodiče nevydrželi, jo, tak dali souhlas a tím pádem mě začalo konec roku 58, jsem se nastěhoval sem a začala mě tady život na Moravě, za který moc děkuju. De facto já jsem začal žít až tady. Doma jsem rodiče, matku měl doma, a otec ten zháněl peníze, jak se dalo, málo jsme viděli, málo jsme s otcem byli. Že? Takže po této stránce tchán ani si nezaslouží, spíš otec. A Jenda jako brácha, jako jeho syn, ten se stavěl taky bezvadně. No prostě mě přijali. A s manželkou jste se setkal kde teda? Poprvé. S manželkou v Sokolovně. Sokolovně. Tenkrát to byla Sokolovna, jo. A pak jsem ji doprovázel z Sílůvek z Hodu. Anenevský hody. No. No. A tak... A... Co na to říkal tchán, že si najednou našla vojáčka? Nelíbilo se jim to, já to chápu. Já bych se dneska taky na to díval jinak. Je? Jenže já jsem byl trpělivý, já nevím, prostě to byl zásah. Jo? Já jsem nechtěl ustoupit, no, snažil jsem se. No a nakonec otec se sám ptal Jendy, syna, co na to říkáš? On je furt tady před barákem a říkal, no tak dejte jim šanci. Uvidíte, na to máte dost času. No tak dali mi šanci a já jsem tu šanci využil. A... Musíme říct, že... Ten domeček stál na Svadilově. Ano. Dneska tam bydlí váš vnuk. Vnuk. Spravuje ho celý, ale je to takový rodový dům. Ano. A když tak můžete říct něco, protože váš tchán měl zajímavé povolání. No. Máme i staré fotografie. I v té nové knize o Ořechovu je tam třeba zalikování před vaším domem. No, mám fotky, album. No, je to pravda.
Jeho řemeslo opravdu jako sedlář, prašnář, tak to byla, to by člověk neřekl, je to dřina. Já jsem měl snahu mu pomoct, pardon, zalíhá mě v uchu. Na vesnici bylo práce hromadu, měli dvě krávy, kozy, že s těma krávama se oralo. Tak když jsem tady chtěl žít, musel jsem s nimi být a musel jsem s nimi pracovat. To znamená do práce, z práce dom a tak, jak na vesnici bylo zvykem. Pole nepočkalo, že? A takhle možná tímhletím způsobem a dokonce i tím, že jsem lecos vylepšoval, ať to bylo třeba, tenkrát se vylívala loža na ulici, když pršelo lože, tak jsem spravil pumpu, aby to manžety vyměnil, aby to šlo lepší. Potom měli jsme záumenek. Na tom záumenku koupili jsme si frézu, s tím jsem vlastně nebyli závislí na těch sedlácích, že? Ale byli sami sobě, přišel jsem z práce, najedli jsme se a šlo se na pole. Takže jsme si něco udělali sami. Dokonce jsem s tím aj oral. A jak toho bylo víc, tak měli jsme sedláka, to byl Láďa Smržuj. Tak ten je to ve větším, když to bylo, tak to dělal. A za umenek už potom jsme si dělali sami. Zajímavé bylo to, že chvíli to trvalo, až jsem nedonutil otca, jo? Ale přesvědčil jsem ho, že je potřeba, aby si odpočal a ještě když tak trochu dělal tu svoje řemeslo a nechal mě to na starosti, mě a ještě. A jednou to tak tomu došlo a měli jsme to pole na starosti, zaumenech měli na starosti. No tak prvé, co jsem začal, koupili jsme sadbu, novou sadbu. Protože to se vybíralo ze starého. Mm-hmm. To bylo škoda peněz, že? Mm-hmm. No a najednou se to otcovi líbilo, že opravdu z toho mála, kolik brambor bylo třeba, jo? No takže začalo se, a i mě to bavilo a mezi tím jsme spravovali stodolu. Ta stodola byla postavena v 55. roce, to já jsem rukoval. A to manželka na tom dělala s otcem. A potom, když jsme se vzali, tak z té stodoly jsme dělali bará. A zase to dělala se mnou. Takže klobouk dolů před manželkou, co ta se nadělala na polu, o rodiče, se mnou. A ona byla jak, ona měla 87 roku a ona na nohách neměla žilku. To bylo, já říkám, je blbost, když někdo tvrdí, že no ano, moc práce umoří vosla, se říká. Ale rozumně pracovat, to jenom prospívá člověku. A i té postavě. Takže zvládli jsme to pěkně a hodně jsme si tím pomohli, tím zaumenkem. Letos jsme králíci, že? Kačeny, morky. A tím jsme ušetřili korunu, protože peníze neměli, cihla stala 50 hlířů cíhla, 70 hlířů zaděrovaná. A cíhle nebyly. Problém byl s tímhletím, aby jsme to dostavěli. No. A vy jste bydleli vlastně tady dneska ulice na kopci a vy jste tady dlouho, dlouho bydleli úplně sami. Jediný dům, který ano. Tady byl, že? To byl kopec jedna. Kopec jedna. Pak zjistili, že je v Tichovicích taky kopec, nebo co, jo?
No, takže já ještě co bych chtěl opravdu připomenout jenom, že k narození nám je vnučka starší s chlapcem a Luděk právě vyřídili ten zájezd na Podkarpatskou Rus, tak jsme tam byli, je to 2 roky. Když jsme přijeli do té Dlouhé, tak nejdřív jsme museli kolem té tabule Dlouhé museli omlátit, aby to vůbec bylo vidět. Aby, jo, to bylo zarostlý. Zarostlý. Meze cesty prašný, cesty ze Slovenska přes hranice jsme přejeli ještě kousek, byli krávy dobrý. Ale musela jet, že oni nás předjížděli chlapi na kolách mezi těma dírama. Jo? Máme to zdokumentované, jak ty no, hrozný cesty. Jo? Hodou okolností, já nevím, jestli znáte tady ty Ukrajince, co jsou tady u Šmída. Vasil. No. A ten Vasil bydlí 30 kilometrů od toho, kde já jsem bydlel. Uh-huh. My jsme bydleli. Takže přijeli jsme, když jsme tam přijeli do těch Dlouhé, a já říkám, a ujal se nás tam jeden, ještě já se teda vrátím k tomu, jo? Ujal se nás tam jeden prodavač, a to uměl maďarský a slovenský a já nevím, a že chceme se podívat, jo, hůrky. Jo, hůrky, hůrky, jo, a říká, teďka uvěděli jsme, ale 50 metrů, říkám, už nie to, nie nada. Já zde znáju, mu říkám. A říkám Soničce, jde doleva, přijedeš pod kopec, natočíš doprava, doleva poje cesta do lesa, zase pojedeš doprava, a přijeli jsme k baráku a říkám, a tato zahrada naproti je od mého tatínka a bratra zahrada. Tady bydlel jeho brácha. A my jsme přijeli a přímo tady to byla rodina Zaborcovi, kteří odmítli jet do Československa. A pravnuk tam je. Něco utíral auto, uklízel. Garáž otevřeno. Tam jsme se zastavili a mluvili. A od toho už tady těch 50-80 metrů měl stát naše chalupa, jenže tam už stojí novostavba na tom samém místě. Tak tady jsme se zdrželi a chvíli to nás sondovali. Hlavně ta jeho žena byla Ukrajinka z Kyjeva, sondovala nás a když zjistila co a jak, říká, tak chodíte. Jak pozvala nás dovnitř, měli to tam slušný, všecko. Ale to bylo hezky, i to málo, co měli, se s náma podělili kávu, jo, vodku domácí. Takže snažili se. No tak tam jsme se zazpomínali, že já mu říkám, že jako pravnuk mohl být, žít v Československu. A on říká, já jsem tam pracoval 6 let, se mnou můžete mluvit normálně. Jo. Jako, jo? No a pak jsme šli na místo, kde jsem se narodil, já. A tak tam byl barák, a tady ten Zaborec šel s náma, ona taky, tak jak nás tam uviděli, vylezla babka z domu, na tom našem místě fleku a vzpomínali jsme. A tak akorát tam jedna chalupa taková byla, to byly Doškovice za nás. Mhm. Jo? Doškovice, ne, Šindele. Šindele. Tak to tam byla jako jeden, kde jsem tam viděl domek. Ale jinak staví nový, oni vydělávají
různě za hranicema a doma to si staví o domy. Ale já jsem tam neviděl slepicu, já jsem tam neviděl kačenu. Tam jdeš hada havě, ty babi, ty ženský tloustnou, jo, protože ty vydělají, chlapi vydělají tady u nás, že, a tam je to levnější. Ale oni nic nemají, říkám, jak to, teď k tému baráku patří dvě pola. Já jsem, já říkám, já vám je ukážu. Že nerada. Nerada. Meze, za nás to bylo tráva posečená, že to se dávalo kozám. Pěkný, bylo to hlíněný, ale bylo to čistý. Depak. Byli jsme na dvoře, na zahradě, já jsem to pomalu nepoznal. Binec, ne. Ne. Ještě, pane Krol, jak se vaši rodiče dostali na tu Ukrajinu? Se tam narodili. Už se tam narodili? Takže prarodiče vaši tam přišli z Čech? Ano, tam. Ale odkud, jak to bylo ještě předtím, nevím. Já vím, že otec měl dva nebo tři. Jeden v Americe byl, jo, žil. A druhý naproti, ten měl hospodářství větší, ten měl koně, dva. No, dva brachy, jo. A ten, to byl nejstarší, a on měl dvě holky a dva kluky. Že děcek bylo dost, protože tak, ono to tak bylo za války, děcka se rodili. Takže, ale otec údajně, já nevím, něco, tam byli Maďaři, tomu říkají grof, a buď jeho matka, buď otcová matka tam hospodařila na tom panství, a jak to bylo dál, nevím. Já jsem o tom mluvil se sestrou, takže toto nám chybí. Tady to ty další nám chybí. Jo. Takže... No jinak já nevím, no, co jiné. A já bych ještě teda připomněl. Vašeho švagra, vy říkáte brácha, Jenda, ale on byl opravdu jako bratr k vám a byl to váš švagr a Jenda Křivý a on měl zajímavý koníček taky, že? Hodně. On měl dva. Orientační běh a filmování, focení filmování. To byl kůň, to nebyl koníček. To byl velký kůň, no. To byl kůň. On... Tam mám. Běžte se podívat, na, jo, tam mám fotku, já mě dceru. Velká fotka je tam na zdi. Mm-hmm. To dělá ve vaně. Ve vaně dělá vývojku. Jo. On vlastně to, tomu svému koníčku velkému zasvětil hodně v životě. A vlastně veškeré historické filmy, které o obci máme, tak natáčel Jenda Křivé. Ano. Byl šikovnej. A ve svým řemesle, tedy když udělal pouzdro na nůž z kůže, neexistuje lepší. Borec. A on všechno tak dobře dělal důkladně. A on mě pomohl vlastně. Já říkám, že to byl můj vlastně brácha, ten mě dal víc, nejvíc mě dal. Takže... Tak jo, tak já vám moc děkuju za ten krásný rozhovor.